Tak Filipe, třetí prohra v boleslavském dresu, ale předpokládám, že tahle možná mrzí ze všech nejvíc. Určitě ano. Dneska jsme siahali možná na nějaké body a cítil jsem, že dneska to vyjde a bohužel zlý pocit. Jak vlastně probíhala ta příprava na Spartu, která je vlastně druhá v tabulce? Tak ono toho času nějak není veľa. Mali jsme nějaké video, určitě jsme si povedali, v čem jsou silní, na čo jsme sami museli zamerať a myslím si, že dneska to nebylo zlé. Byly tam trošku nějaké individuální chyby, které nás stály potom gól a oslabení. Jak to vidí člověk zvenku, který je tady relativně krátce? V čem je ten největší problém? To by som nechcel hovoriť asi takto do verejnosti. Je to interný problém a treba si to vyriešiť najprv v kabíne, takže to nebudem rozprávať. Jste dneska dal první gól, to je solová akce, tak s tím jste asi spokojený? Ano, tak každý gól poteší a aj mě trošku odlahlo, že stále som v tom móde, ktorom som prišiel a že som mohol ako tak pomôcť týmu a presne keď sme dali ten kontaktný gól na 4-3, tak úplne som veril, že ten zápas máme v našich rukách a že ho dokážeme otočiť. Boli sme silní na poku, Sparta zrazu robila chyby, ktoré sme dovtedy nevideli, takže preto to mrzí strašne. Ta akce byla natolik suverénní, že to působí dojmem, že už se tady zabydlujete, je to tak? Asi áno, tak cítím sa to dobre. Ja som aj povedal, prostredie krásne, mám tu rodinku, takže nie sme odlučení, takže ja mám svoju pohodu stále, ale treba ten hokej zlepšiť. Dneska byla patrná i ta podpora těch fanoušků, bouřil celý stadion, tak určitě i jim se patří poděkovat. Určitě ano. Velký obdiv fanoušikům, kteří stojí při nás i v těžkých chvílách, protože to pro mě znamená fanoušik. Nie vždy se darí, myslím, že každý tým má občas nějakou krízu a nejdůležitější je to, že máme lidi za sebou a určitě chceme jim poděkovat a věřím, že jich budeme moct uspokojit. Děkuji.